to je přednáška, která je v rámci pořádaná FITem, Fakultou informačních technologií, v rámci tzv. Informatických večerů. Vidím tady dílem studenty, ale dílem i lidi zvenčí, takže je to taková poměrně pravidelná záležitost, kterou se snažíme dělat a kde přinášíme nějaké zajímavosti a technologické novinky. Všichni jste dneska přišli na povídání o grafových databázích, alespoň doufám, protože o grafových databázích to bude. A ta přednáška bude mít tři části, bude mít tři speakery. Začne Michal s představením Neo4j a potom kluci převedou něco z konkrétního nasazení, jo? Čili nasazení na živých projektech. Neo4j taky, takové databáze. Takže já to nebudu zdržovat, předávám slovo Michalovi. Dobrý večer, vítám vás na prvním oficiálním setkání příznivců a zvědavců grafových databází a Neo4j. Já se jmenuji Michal Wachmann, představím se jak jinak než grafem, hned od začátku. Pracuji jako konzultant pro firmu Graphware, za kterou jsem založil v Londýně nedávno, takže 2013 je rok zrodu. A ta firma Graphware se zabývá konzultacemi a poradenstvím v oblasti grafových databází a Neo4j zejména, a je to tím pádem consulting partner firmy Neo Technology, která stojí za vývojem tady té open sourceové grafové databáze Neo4j, o které se dneska budeme bavit. Já osobně s ní pracuju a celkem se mi to líbí už od nějak přes dva roky. Jak říkal Michal, kluci po mně předvedou nějaké use casey z českého prostředí a z reálného života. A já bych rád uvedl ty přednášky takovým zavedením do kontextu, proč vlastně mluvíme o grafových databázích a o NoSQL. Zeptám se nejdřív, jestli může zvednout ruku, kdo není student na Fakultě informačních technologií. Fakt, to je paráda, takže to máme zvenku spoustu lidí. A ještě, jestli může zvednout ruku někdo, kdo už s Neo4j pracoval, nebo se s tím hrál, nebo a to aspoň slyšel. 4, 5, 6, 10 zhruba. Super. Takže Neo4j je jen NoSQL databáze a já bych chtěl trošku pohovořit o tom ze začátku, 10 minut zhruba, co je to NoSQL nebo NoSQL a proč o tom mluvíme teďka. Proč jsme se najednou nezbudili, ze dne na den jsme si neřekli, že ty relační databáze už nejsou cool, že teda vymyslíme něco nového. To tak není, protože ty relační databáze jsou vyspělá technologie, která běží na spoustě i celkem velkých webových stránek a aplikací. A ty data jim svěřujeme už 30 let. Je to ale proto, že existují určité trendy v tom našem oboru, který tady dali za vzniku tomu termínu NoSQL. A já jsem jeden z těch, který ho interpretuje jako not only SQL, takže to není ne relační databázím a neuslyšíte ode mě dneska žádný pomluvání relační databází. Ale je to o tom, že máme nějakou alternativu k ní. A bych chtěl zmínit čtyři trendy rychle, které k tomu vedly, k tomu zrodu NoSQL. Prvním je zvyšující se objem dat, který listovo generuje, ukládá a zpracovává. Za poslední dva roky, nebo respektive 90% dat, který lidstvo kdy vygenerovalo, bylo za poslední dva roky, takže to je exponenciální vzrůst. Nebo růst. Ty relační databáze přestávají některá ta velká data zvládat. Ale není to jenom o objemu těch dat, je to i o propojenosti. Data tím, že sbíráme ze všech různých mobilních zařízení a sociálních sítí a tak dále, jsou čím dál tím propojenější a to zase není na ty tradiční relační databáze, na to nejsou úplně stavěné, na hustě propojená data. Třetím tím trendem, který bych chtěl zmínit, je ztráta takové předvídatelné struktury těch dat. Už není možný každýho zařadit do nějaký škatulky a říct, že má jméno, příjmení, nějaký výplatu a nějakou pozici ve firmě, ale lidi chtějí, aby ty data byly o nich. Zase díky té naší mladší generaci a těm sociálním sítím a tak dále. Zase víme, že ty relační databáze mají nějaký předefinovaný schéma, do kterého prostě všechny ty data musí se nějakým způsobem vejít. NoSQL na druhou stranu často mluví o schemaless databases, databázích bez předdefinovaných schémat a NoSQL je jednou z nich. Posledním tím trendem, který bych chtěl zmínit, je
architektura aplikací, tady kterou Výchova Kopkovská reprezentuje 80. léta. V 80. letech typická architektura nebo typická aplikace byla tak, že byla jedna aplikace, jedna databáze, s kterou ta aplikace komunikovala. Tady to jsou 90. léta a v nich typická architektura nějaké enterprise aplikace vypadala tak, že bylo těch aplikací několik, které měly nějaké různé účely, ale integračním bodem byla ta databáze. A dneska, ať už tomu říkáme cloud nebo ne, tak jsme v situaci, kdy ta architektura typická se začíná měnit. Mění se tak, že aplikace spolu komunikují a integrují na úrovni API, nějakých REST API nebo jakýchkoliv service oriented architectures a tak dále. Tím pádem si můžou zvolit, do jaké databáze uloží ty svoje data. Takže si můžou vybrat technologie, která pro ty data jejich je tou nejvhodnější. To jsou ty čtyři trendy. Relační databáze, jak jsem říkal, jsou pro spoustu těch aplikací naprosto adekvátní a pokud budeme stavět novou nějakou, řekněme, bankovní aplikaci nebo aplikaci na seznam zaměstnanců, což je taková přirozeně tabulární, to jsou tabulární data přirozeně, jak relační databáze jsou v pohodě. Ale pro ty komplexní data začínají mít problémy a tou komplexitou nemyslím jenom velikost těch dat a objem, ale i jejich propojenost a tu ztrátu struktury. Čili díky těmhle trendům se nám tady nějakým způsobem se začalo mluvit o NoSQL a ty NoSQL databáze se dělí, nebo většinou se dělí v literatuře Martin Fowler, nedávno vydal knižku, která se jmenuje NoSQL Distilled, kde taky používá tady to dělení, na takové čtyři kategorie. Ty první tři, které bych zmínil, jsou ty key value stores, big table based, column family se jim někdy říká taky, a document. Jsou tři různé kategorie NoSQL databází. Mají záměrně jednodušší datový model než ty relační databáze, aby mohly zprostředkovávat nějaké garance, jak škálovatelnosti, dostupnosti a tak dále. Takže třeba key value store je naprosto jednoduchý jako React a Redis, tam se jeden klíč ukládá jedna hodnota. A pokud chceme nějakým způsobem získat náhled do toho, jak ty data jsou propojený, tak musíme si to naprogramovat, je to zodpovědností vývojářů, nejde ta databáze to neumí. Čili je to super pro takový ty nákupní košíky jako Amazon a tak dále, který musí být po každý dostupný, kvůli tomu taky první to Amazon Dynamo vzniklo, ale na propojení data už to není taková výhra. Bigtable mají třeba něco složitější, datový model Cassandra, Apache Cassandra jedním příkladem, Google Bigtable. Tam zase je to takový key value, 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 value store, je tam hodně hodnot, jsou indexovaný ve sloupcích. Je to o něco složitější datový model, ale pořád, pokud chceme náhled do propojenosti těch dat, musíme si ho nějakým způsobem sami naprogramovat. Třetím tou kategorií jsou dokumentové databáze, kde dokument je jakákoliv zase sada klíčů a hodnot. A ty jsou nějak indexované a je to takový elektronický klasický kabinet. Filing cabinet. Prostě dokumenty jdou dovnitř, dokumenty jdou ven. Všechny ty tři, které jsem zmínil, mají společný to, že nějakým způsobem ukládají ty data agregovaně. To znamená, pokud my chceme dostat ven přesně to, co jsme tam uložili, jako celý objednávky třeba, nebo nějaký studentský karty ve škole a podobně, tak pokud chceme přesně takhle ty data zase zpátky, tak je to super. Pokud chceme nějakým způsobem se na ty data dívat jinak, tak to začíná být problém, protože musíme ty data vytáhnout z té databáze nějakým způsobem je zpracovat. Je to taky důvod, proč se ve spojení s těmito třemi typy databází, key value, big table a dokument, mluví o MapReduce hodně. Protože prostě to nějakým způsobem vytáhneme, musíme je zpracovat v nějakých dávkových operacích. Něco, co by se typicky dalo mezi request a response na webovou stránku. Na druhou stranu grafové databáze mají úplně jiný ten datový model. Mají ho expresivnější, složitější než relační databáze. A tím pádem nezprostředkovávají třeba takovou škálovatelnost, ale na druhou stranu zprostředkovávají náhled do propojenosti vašich dat. Než zabřednu do detailů grafových databází, tak jenom pokud někdo ještě doteď si myslel, že o grafem myslím takovýhle graf, tak to tak není. Uděláme si kratičký výlet do historie. Poznáme Leonarda Eulera, který byl švýcarský matematik v 18. století a on řešil problém, jak v městě Královci projít všech 7 mostů, tak aby každý prošel právě jedno, tady město Královec.
a vrátil se zase na stejné místo zpátky, ale šel po každém mostě právě jednou. A on je specifický tím, že ostatní to asi zkoušeli, ale oni tam opravdu chodili přes ty mosty a snažili se nějakým způsobem to kombinovat. Když to on se nad tím zamyslel a řekl, no jo, to, tady ty budovy a všechny tyhle věci okolo, ty nás vlastně vůbec nezajímají, jediný důležitý, co je tady, tak je ta voda, ty mosty a vlastně pevnina, a udělal si jakousi abstrakci toho problému, která potom se dá nakreslit i takhle, a to je vlastně první, historicky první příklad použití grafu. On díky tomu, tím, že vytvořil celou tu grafovou teorii matematickou, tak dokázal matematicky, že to možný není projít těch 7 mostů v Královci tak, aby se vrátil zpátky na stejné místo a prošel každý právě jednou. Takže ty grafy, které já mám na mysli, jsou teda takové tečky spojené čárama, neboli vrcholy nebo uzly spojené hranami. Grafové databáze, aspoň minimálně teda Neo4j, o které já budu mluvit, tak používá datový model, kterému se říká Labeled Property Graph. Jednak teda je to graf, protože ukládáme data jako vrcholy a jako vztahy mezi těmi vrcholy. To je první důležitá věc. Proč je to property graph? Protože vlastně ke každému tomu vrcholu a ke každé hraně můžeme přiřadit libovolný počet libovolných vlastností, což jsou zase páry klíčů a hodnot, podobně jako dokumenty v MongoDB. Takže každá ta noda, každý ten vrchol a každá hrana může mít libovolný počet vlastností. Proč je labeled? Protože od vlastně nové verze Neo4j 2.0, která už skoro je připravená na produkční provoz, tak každý ten vrchol může mít libovolný počet takzvaných labels, nálepek, tagů, které je přiřazují do určitých množin. A každý ten vztah v Neo4j, nebo v tomto property graph, v tom labeled property graph, má nějaký typ. Takže tady vidíme, že dává těm vztahům mezi těmi objekty, mezi těmi věcmi nějaké mínění, nějaký význam. Zároveň všechny ty vztahy jsou směřované, jsou directed. To znamená, že musí mít počáteční vrchol a musí mít koneční vrchol. Takže tohle je datový model, který používá Neo4j. A i kdybych vám o něm vůbec nic neřekl, tak jenom když se podíváte na ten obrázek, tak byste uhodli, co se tím snažím říct, že se snažím představit sám sebe a nějaké firmy a tak dále. Byste z toho přečetli vlastně, co to znamená. A je to i tímhle způsobem vlastně vytváříme software jako vývojáři, že začneme na tabu někde nebo na papíře, začneme kreslit kolečka a šipečky, a u těch grafových databází je výhoda ta, že nemusíme pak jít a vymýšlet, jak to nastrkáme do tabule, jakým způsobem, ale prostě to, co je na tom papíře nebo na tabule, tak vezmeme a uložíme do té databáze. Plusy, nebo výhody těch grafových databází jsou, je teda výkonný datový model expresivní, kouknu na to, vidím, co to znamená. Když budu mít nějakou tu join table, nějakou tu tabulku, která mapuje many to many v relační databázi, tak si musím vymyslet, co to znamená. Když budu mít auta a lidi a tabulku, která mapuje dohromady auta s lidmi, tak nevím, jestli to znamená, že ty auta, že ty lidi vlastní auta, nebo že auta zabíjí lidi. Když to uděle v těch grafových databázích, když mám pojmenovaný ten vztah, tak přesně vím, co tím vlastně chtěl říct. Takže ten model je expresivní a výkonný. Nevýhodou těch grafových databází je takzvané shardování, což třeba, když si někdo dal z MongoDB, tak ti se tím chlubí, že je možný tu databázi rozložit na různé mašiny a ukládat, já nevím, dokumenty, které začínají od písmene A sem, od písmene B tam a tak dále, čili rozložit ten provoz na více strojů. U těch grafů je to složitější, protože ten problém je takzvaně NP-hard, těch složitý problém, matematicky dokázaný skoro. Takže je velice obtížné ten graf nějakým způsobem rozdělit na více různých strojů. Čili u toho Neo4j třeba se to dělá tak, že každá ta replika má svoji kopii celého grafu.
Někdy je možné to udělat, pokud máme nějakou znalost o té doméně. Například vím, že mám sociální síť a že lidi v Americe spolu kamarádí hodně a lidi v Anglii taky a mezi sebou těch vztahů tolik není, tak tam se to pak dá rozdělit, ale je potřeba nějaká znalost. Dalším bodem, který jsem napsal, jsou dotazy přes celý graf. Takové ty, typicky, kdybych měl graf s miliony uživatelů a potřeboval průměr jejich věku, tak to není něco, na co ty grafové databáze jsou stavěné. A já chvíličku pohovořím o tom, na co stavěné přesně jsou, na to se podíváme blíže. Jenom ještě jsem ukradl tady Q-Kum z New Technology takovou animaci, která se mi strašně líbí, jak jsem ji tam takhle zařadil. Jenom, abych vlastně ilustroval, v čem je to kouzlo, nebo ta magie, proč jsou ty databáze na spoustu těch dotazů rychlejší ty grafové. Takže když se podíváme na roční databázy a chtěli bychom tady nějaké zákazníky, kteří mají účty v bance, a budeme předpokládat, že je to many to many, to znamená, že můžou dva lidi vlastně jeden účet, třeba manžele nebo tak dále, tak potřebujeme tady třetí tabulku, a nějakým způsobem spojit ty cizí klíče v té tabulce. Takže máme třetí tabulku a když budeme těch dat mít hodně a budeme provádět tu join operaci, tak jednak je to zdrojem právě bolesti v těch relačních databázích, protože bývá pomalá a hlavně nepředvídatelná. Čím víc máte dat, tím pomalejší ta operace je. U grafových databází tady ta join table není, protože vlastně s ní se nám stávají ty vztahy a z těch dvou tabulek, které ukládají ty objekty, se nám staly vlastně ty vrcholy a z té join table, z té prostředí se nám staly takhle vztahy. Čili tady ta Alice má okamžitě index přímo na tom svém vrcholu a ten lookup, nalezení těch spojených předmětů nebo těch spojených objektů je daleko rychlejší. Tak, co se využití grafů týče, tak spousta lidí vždycky, když slyší prvně o těch databázích, jak si říká, jo, sociální sítě, to je jasný, a na nic jiného to není dobrý, je to níž, je to prostě, na nic jiného se to použít nedá. Nemůžou být daleko jako dál od pravdy, protože těch aplikací je strašná řada. Kluci tady dneska budou mluvit o dvou z nich, ty první tři, které já jsem tam dal, tak s těma jsem dělal osobně. Já zkusím několik příkladů. Doporučovací systém je takový to Amazon, co si ještě chcete, co byste si ještě měli koupit, když už jste si něco koupili, mají nějakou vaši historii a historii ostatních lidí, na to je to super. Sociální sítě jsem zmiňoval. Telekomunikace, já jsem dělal na projektu pro asi druhou největší francouzskou telekomunikační firmu, která zmapovala celou svoji telekomunikační síť jako vrcholy a hrany v Neo4j. A dělali impact analysis, nějakou analýzu dopadu, co se stane, když vypneme tady router přes noc, protože je potřeba ho opravit, jaký zákazníci budou tím ztratit připojení k internetu a tak dále. Naopak, když nám zavolá 10 zákazníků, že jim jde internet, kde je asi ta chyba v té síti. Zmíním ještě tady ACL, Access Control Lists, to je takový typický zdroj bolesti taky v těch relačních databázích, protože vždycky děláme ty skupiny těch uživatelů, ty mají nějaká práva, do nich patří nějaký lidi a pak vždycky tam je ten jeden člověk, který je něčím speciální nebo zvláštní a musí ještě tady to právo a už je průšvih, protože pro něj musíme vytvořit novou skupinu anebo něco vymyslet. A tady u těch grafů opět je to velice jednoduché, protože prostě akorát uděláme nový vztah, že teda má to právo a nemusíme měnit žádné schéma. Neo4j, jak jsem říkal, grafová databáze pojme 32 miliard vrcholů, 32 miliard hran a 64 miliard vlastností, to je v současné době ten vrchní limit a nikdo, o kom víme, nemá tolik dat, a pokud má, tak je to Facebook. Ale jeden ten klient Neo4j se jmenuje Glassdoor, to je taková firma, která dělá něco jako LinkedIn, ale s tím, že tam jsou různé hodnocení zaměstnavatelů a lidi tam píšou svoje zkušenosti z pohovoru a tak dále. A ty mají zhruba velikost toho grafu v Neo4j asi půl toho, co Facebook. A zvládají to asi na pěti mašinách. Kdo ví, co znamená v kontextu databází tady ta zkratka ACID?
půlka. Tak já to rychle projedu, ostatní odpustí a doufám, že se nebudou moc nudit. A je for atomicity, to znamená, že, ta, že operace se stanou buď všechny nebo žádná z nich. Že někde v prostředí nám transakce neporouchá, že nebudeme mít databázi v nějakém nekonzistentním stavu. C je consistency, to znamená, že pokud máme nějaké to schéma v té databázi, tak jak na začátku, tak na konci transakce je garantováno, že bude to schéma dodrženo. E isolation znamená, že ty transakce, když běží zároveň, tak nevidí jedna druhou, ty modifikace, dokud není dokončena. A D je durability, to znamená, že když ta transakce skončí, tak jsou data zapsána na disk a nemůžou se ztratit. Důvod, proč se to zmiňuje tady u Neo4j, je to, že to je trošku výjimka v tom NoSQL světě. Spousta těch ostatních NoSQL databází tady ty garance trošku opouští, aby právě mohly garantovat jiné věci, jako tu škálovatelnost a tak dále. S Neo4j se pracuje tak, že se spustíme na nějakou část toho grafu, jakoby padákem, někam do té sítě. To se většinou dělá pomocí nějakého vyhledávání v indexu. Neo4j standardně má přímo v tom balení sebou Lucene, takže si můžete najít ten počáteční vrchol nebo počáteční vrcholy a odtamtaď proskoumávat to okolí toho grafu nebo okolí toho vrcholu, který jste si vybrali. Na tom je, znova opakuji, dobré to, že vlastně vůbec nezáleží na tom, jak velké je okolí toho grafu. Jestli je okolo milion nebo miliarda vrcholů, to nás nezajímá, protože proskoumáváme jenom konkrétní okolí konkrétního vrcholu. Zároveň v Neo4j jsou naimplementované grafové algoritmy, které jsou dobře známé jako Dijkstra, vážená hledání nejkratších cest podle nějakých vah a tak dále, které můžete rovnou využít buď z Java a některé z jazyka Cypher, o kterém budu mluvit za chvilku. A zároveň rychlost těch průchodů tím grafem je to rychlejší zhruba než jedna mikrosekunda. Ten průchod je tím jedním vztahem. To znamená, že jste schopni na obyčejném hardwareu projít milion těch vztahů asi za vteřinu. Nebo i méně, záleží, kde ty data jsou, ale ballpark. Neo4j je open source, takže vy můžete jít stáhnout si celý ten produkt a začít si s ní hrát. Pokud pak je potřeba dělat nějaké enterprise věci, tak jsou tam další licence, za které už se buď platí, nebo ten váš produkt musí být taky open source. A pokud vás zajímá, jak jakoby začít s tou databází, co pro to musíte udělat, tak jsou takové dva módy, v kterých databáze může běžet. Jeden je server mod, ten vlevo. Tam stačí stáhnout server, rozbalit a nastartovat. A potom můžete s tou databází mluvit z jakéhokoliv jazyka, protože má REST API, má svůj dotazovací jazyk Cypher, který vám ukážu za chvilku naživo. A tak dále. Takže z Javy, z .NETu, ze všeho možného. Potom embedded mod, pokud někdo jste Java programátoři, tak se dá ta databáze stáhnout pouze jako závislost do vašeho kódu a běží v rámci jedné JVM s vaší aplikací. A tam potom se píše vlastně kód, přímo v Javě se píšou průchody tím grafem. Já vám ukážu, kdo tady z vás není programátor a nečte Java, vůbec nepřečte kód. Super, tak já vám ukážu trošku Java potom za chvíličku. Takže to je ten druhý mod, kde můžete komunikovat všechno s tím grafem v Java a je to daleko rychlejší v mnoha případech než ten Cypher. Tak, já jsem si připravil takovou hypotetickou konferenci tady. A trošku si projdem ten graf, abych jsme popsali, co vlastně tady ten graf znamená. Takže představme si, že jsme na konferenci, to je taková offline sociální síť. A tady je zdroj, to je jako kořen toho stromu a máme nějaké řečníky, tak já jsem dal tady label speaker a ty mluví na té konferenci a mluví o, mají nějakou přednášku, tady ten má intro to Neo4j a tady Jan Šutek má přednášku v sobotu a jmenuje se UX Psychology a trvá 30 minut. A ty témata, o kterých ty přednášky jsou, tak tady ta je o UX, tady ta moje přednáška, tak ta je o NoSQL a o Neo4j. A pak tam máme nějaké účastníky té konference a ty můžou můžou zajímat nějaká témata, to my si předem zjistíme a uděláme tady, že Aleš Havlík se zajímá o NoSQL
a Martin Macke se tady zajímá o UX. A potom, co navštíví tu přednášku, tak můžou někde hlasovat na webu a řeknou, jestli se jim líbila nebo ne. Takže tady ten Aleš Havlík, tomu se ta přednáška líbila a Martinu Mackému se nejíbila. Takže to je takový model, který bychom si mohli vytvořit. A já vám ze začátku ukážu, jak v Javě bychom vůbec začali. To byl první krok. Já mám to řádek pořádku. Nebojte se, je to jediný screen, kde je kód. Je to vzadu nějak aspoň trošku vidět. Dobrý. Jak jsem říkal, embedded graph database, takže ve vašem vlastním JVMku řeknete, kde chcete ukládat data. A protože je asset, jak jsem říkal, je potřeba mít transakci, že tady začne nějakou transakci. A jenom jednou si uděláme index. Řekneme, že všichni speaker chceme indexovat podle jména, aby jsme mohli podle jména rychle najít. A že chceme indexovat všechny ty přednášky podle toho titulu, podle názvu. To je něco, co nepíšete s každým dotazem, ale jenom jednou a pak už nikdy. Tak, a teď si vytvoříme jednoho speakera, takže řekneme, že databázi chceme vytvořit nějakou nodu, dáme mu tag, že je speaker, a nastavíme mu jednu property, jméno Michal Bachman. Ty property můžou být Neo4j jakýkoliv primitivní typ, nebo string, anebo array stringu a primitivních typů. Pak si vytvoříme zase druhou nodu úplně stejně, moji přednášku, dáme jí label, dáme jí titulek, a poslední věc, kterou uděláme, že řekneme, že chceme vytvořit vztah z toho speakera tady, do té přednášky a chceme mu dát tady ten název. Vztahy musí vždycky právě jeden název nebo ty. A taky mu chceme přidělit nějakou vlastnost, tady znamená, že to je v pátek. A TX Success zapíše tohle do databáze, začali jsme tvořit náš první graf. A tohle, ten proces opakujeme, až to vypadá nějak takhle. Dotazovat se na ten graf můžeme stejně tak v Javě, ale to jsem si říkal, že by byla nuda. A Neo4j vydali nedávno Milestone 6, čili už jsou blízko, já nevím, jestli kolik ještě bude, jestli jeden nebo dva, nové verze, která má docela dobrou konzoli, takovou webovou. A tak já pokusím se vám předvíst tady malý demo. Je to něco, co nedělám často, protože nechci pokoušet demo bohy. Ale říkal jsem si, že tady na tom grafu z té konference vám ukážu Neo4j. Jak se mi podaří udělat. Takže po instalaci čistého Neo4j se vám objeví takováhle konzole. A když vůbec nevíme, co v té databázi je, jako třeba teďka řekněme, že nevíme, tak si tady klikneme na Get Some Data. A tohle je ten náš graf té konference. Už jsem si předbarvil, protože jsem to přednastavil, aby ty vrcholy měly svoje barvičky, aby tam se zobrazovaly místo IDček, čísel, aby se zobrazovaly ty konkrétní data. A já bych vám chtěl tímhle ukázat jazyk, který je jako ekvivalentem SQL pro grafové databáze, jmenuje se Cypher. A tím jazykem vlastně píšeme dotazy té grafové databázy tak, že z těch vrcholů, z těch nod se stávají normální závorky. A z těch vztahů takový šipečky v ASCII art, tam tenka předvěd. Takže kdybych chtěl tady v tom konferenčním našem grafu se zeptat databáze, na jaký přednášky bych měl jít. Já jsem si je připravil, abyste nekoukali, jak tady píšu. To spustím a hned vysvětlím. Vidíte zároveň ten dotaz? Super. Takže tady vytváříme jakoby řadu v tom grafu, nějaký pattern, co nás zajímá. A můžeme pojmenovat tady ty závorky, znamenají nějaký ten vrchol a řekneme, že reprezentuje mě. A mě zajímá,
na jaký ty přednášky mám jít, tak se podívám, tady to reprezentuje vlastně tu šipečku, ten orientovaný vztah typu interested, nějaký téma, že tady mě zajímá nějaký téma a já potřebuju to přednášku, která je o tom tématu, že ten vztah jde obráceně. To je jádro jakéhokoliv Cypher dotazu. Takže máme popsanou vlastně textem nějakou řadu, kterou k tomu grafu chceme prohledávat a musíme ho nějak ukotvit. A to se dělá tak, že teda řekneme, například by se mohli říct, jaký top máme na listy, ale my chceme ukotvit tady moji osobu, já jsem si tady vybral nějakou náhodnou vygenerovanou Sherry Melton, která je, kterou ukotvíme tady a reprezentuje to mý. A pak už řekneme jenom, že chceme tu osobu konkrétní, ty témata, ty přednášky, na které mají. A během několika milisekund vlastně zjistíme, kam mají a proč. Protože jí zajímají tady ty témata motivation, Neo4j jí taky zajímá, tak mají na moji přednášku. Takže vidíte asi, že je to trošičku podobné tomu SQL jazyku, akorát, že je to pro grafy. Já jsem si připravil ještě tady. Lidi orejtovali, nebo lidi už řekli, co si mysleli o tom, o té mojí přednášce. A tak si uděláme dotaz, který nám řekne, kolik lidí, kolika lidem se ta přednáška líbila, jak moc byla populární. Takže já si tady najdu sebe speaker v indexu, speaker, to je ten label, který jsme, nebo ten tag, který jsme měli tomu vrcholu. Měl jsem nějaký talk, ten nás vlastně nezajímá, tak ho tady úplně vynecháme, akorát víme, že tady je nějaký vrchol. Potřebujeme spočítat, kolik těch lidí řeklo, že se jim ta moje přednáška líbil. Opět zakotvíme na mě a jenom spočítáme. Těch agregačních funkcí tam je spousta. Můžou tam být zase průměry, sumy, počty a tak dále. Určitě. Když byste měl víc těch píků v rámci konference, tak vám to nějaký počet všech, který hodnotili obě, nebo všechny ty vaše přednášky, nebo jenom tu konkrétní nějakou? Kdybych měl více přednášek, kdybych měl více přednášek, tak by to vrátilo všechny, kteří hodnotili jakoukoliv z nich v tomto případě. Pokud bych ukotvil i tu přednášku, tak potom jenom ty, který bych musel tady napsat nějakou konkrétní. Tak já vím, že bude spousta otázek, já vám ukážu jeden poslední nějaký. Já jsem si tady připravil spoustu. Ale nechám taky mluvit pokoj. Tady s kým mám jít na pivo? Jsem spustil, ale neukázal. Tak. Co mě zajímá? Zajímá mě, který lidi byli na stejných přednáškách a měli stejný názor na ně a chci prvních pět, který se mnou nejvíc shodujou, tak abych s nima mohl jít na pivo. Takže zase začneme nějakou tou řadou, zajímá mě, to jsem já, tady ten Patrik zase, a zajímají mě přednášky, který se mě líbily nebo nelíbily, a pak který se líbily nebo nelíbily někomu jinému, kdo se mu teda půjde na pivo, to nevím, kdo je. Já jsem Patrik a zároveň chci, aby ten typ toho vztahu mýho se rovnal tomu vztahu toho druhého člověka, s kterým půjdu na pivo. Ale protože nechci všechny, tak si spočítám počet těch cest, tím, že počítám tady počet přednášek, jakých jsme se skotli, protože to je nějaký score, pak jenom sesbírám vlastně všechny ty přednášky, které se nám líbily, že bych si přepnul tady ten výsledek. Tak tady máme i to score zobrazený, že to jsem já, Patrik Song. Tady s tím člověkem je 7 věcí, na kterých jsme se shodli a tady jsou jejich názvy. No to vypadá líp, když je to. V tom grafickém zobrazení. Tak, já myslím, že asi, jo, ještě přepnu rychle, tady úplně mám poslední. Poslední úplně slide. Než dáme nějaké otázky a potom necháme mluvit kluky. Pokud vás zaujala grafová databáze Neo4j, tak jednak jdeme do hospody hnedka potom po těch přednáškách, protože tam bude spousta času se potom ještě popovídat. Zdroje neo4j.org,
tam mají dokumentaci a spoustu příkladů. Existuje konference, která se jmenuje Graph Connect. Letos už byla všude možně, byla v Chicagu, v New Yorku i v San Francisku. Jediná poslední, která letos bývá, je Londýn. Myslím, že to je příští týden, když dobře počítám. Jo. Takže kdyby někdo měl ještě chvilku času a měl štěstí na letenky, tak zejména 19.11. Graph Connect je super. Je to celý den přednášek o grafech a o tom, jak je lidi používají v reálném nasazení. A potom naše vlastní stránky graphware.com, tam jsou nějaké blogy v angličtině. A ještě bych taky chtěl zmínit stránky neo4j.cz, což jsou neoficiální stránky pana Rambiče. A tam budou přibývat články v češtině, některý přeložený z angličtiny, některý jeho originální. Jsou to teda neoficiální stránky, ale jsou to nadšenecké stránky. Tak. Můžu úplně ukázat nějaký další dotazy, kdyby někdo chtěl si vyzkoušet něco na tom konferenčním grafu, anebo odpovídám na otázky. Nevím, jak dlouho mi to trvalo, myslím, že určitě minimálně 10 minut. Nebo... No, 10 minut by se mohly dát otázky. Dejte se. No, mě by zajímalo, jak bych zapsal, když chci mít dva vztahy k tomu prostřednímu uzlu. Uh-huh. Že tam jsem měl jakoby já, jo. Pak šipečku na ten node. Jasně. A pak nějaký vztah jakoby zpátky, a kdybych ty zpátečně chtěl mít dva. Super otázka. A tady se dají ty... Já se zkusím nějak tady z toho vysvobodit. Já můžu klidně udělat to, že tady udělám čárku, no, a budu pokračovat tím, že talk, a je to to samé. Takže já si tím, že jsem ho pojmenoval stejně, tady jo, mám like, dislike, talk a pak další. Jo, tím, že tam je ta čárka, tak tam jakoby dávám další meč, další vlastně tu kotvu. A tím, že jsou pojmenovaný stejně, tak to je ta stejná, takže tady bych dal čárku a udělal bych třetí, zase bych použil ten tok, takže tam bych těch vztahů pak mohl dát, kolik chce. Dejte se vždycky, jestli to tady... Jak je to smazání v té databáze? To vůbec nebylo zmíněný? Jo, já jsem vůbec nemluvil o mutacích, jakoby, o zápisu a o mazání, protože... Mám jenom chvilku, ale... No, takže na tomhle tom URL je takový cheat sheet, je tam super, je to jedna A4, jsou tam všechny ty dotazy. Tam je to prostě delete node nebo create node. Takže spíš myslím, jak je to s rychlostí, jako tady ty operace mazání. To je stejná jako zápis. Všechny ty operace, které jsou nějakým způsobem mění ten graf, tak jsou limitovaný zápisem na disk, zápisu do nějakého logu, který se pak rotuje, ale všechno zapisem na disk. Co se čtení týče, tam to je složitější, tam to je čím rychlejší, čím ty data jsou nakešovanější. Tam jsou dva vrstvy keší a když jsou v paměti na heapu, tak to je nejrychlejší. Já bych se chtěl zeptat, jestli jde vyvedat vrchol A, vrchol B, všechny cesty mezi nima. Jde. Třeba příště v zádní milionu, co mě dělat. Jde a o tom budeš potom mluvit. Trochu. Jo. Jde to v tom cypheru. To jde, já vám to hnedka ukážu. Tady, what do we have in common? Já jsem si tady dal, co máme společného. Takže tady hledám mezi dvěma různýma lidma všechny nejkratší cesty. Můžu limitovat, tady ta hvězdička znamená, že mě nezajímá, jaký typ toho vztahu, ale můžu tam buď omezit typy těch vztahů, anebo můžu říct, jak ta cesta má být maximálně dlouhá. Tady v tom grafu mám asi 2000 vrcholů a nebylo to pomalý, ale nebylo to ani zase nějak zázračně rychle, já se můžeme podívat. Já myslím, že o tom bude trošku víc, Honza, ale 787 milisekund to už není taková výhra, takže když je jich tam hodně, tak ten cypher na to optimalizovaný není, ale v Javě je ta samá metoda, find all paths, nebo find all shortest paths, tam to jsou desítky milisekund maximálně. Kolik jsi zmiňoval, já už jsem ztratil oční kontakt s člověkem, který si dal otázku, kolik jsi zmiňoval nodů v tom grafu? Jo. 60 milionů vazeb. 60 milionů vazeb. Přímý vazeb. Prostě a pak se to samozřejmě už můžou třetí úroveň. To záleží, jako, jak jsou moc nakešovaný ty data. No. A taky kolik
do jaký hloubky jdeš, tam se to většinou limituje tím, že řeknu, najdeme všechny cesty, ale maximálně do hloubky 5, třeba. Když potřebuješ všechny, tak to, no, to chce to vyzkoušet, prostě vygenerovat si nějaký takovýhle testovací graf a vyzkoušet to. Ale jedno maťácích mají kolik, 70 tisíc jako vrcholu. No, hran 250 tisíc, půl milionu hran a 10-20 milisekund se hledají cesty. Je to tak. Dejte se. Já mám dotaz. Jsou nějaký frameworky na to? To je úplně nejlepší otázka, už má knížku. Takhle, je Spring, první, který bych zmínil, je Spring Framework, který asi lidi znají, co programovou s Javou trošku. A tam je projekt, který se jmenuje Spring Data Neo4j, který umožňuje transparentní mapování javovských objektů do grafu. Podobně jako třeba Hibernate dělal mapování mezi relational a objektama, tak ten Spring Data Neo4j dělá toho. Pak existuje framework, který se jmenuje GraphQL, stejně jako moje firma, protože ho píšu já. A ten je v plenkách a ten bude zprostředkovat nějaký analytický funkce u těch databází, právě trošku řešit ty problémy, když chci sečíst nebo udělat průměr věku všech uživatelů, tak musím se podívat na všechny ty nody a ten framework bude řešit tady to, ale zatím je v plenkách. Děkuji za otázku. Už nic? Mě zajímalo Neo4j z píš technologické stránky, jak se tam je třeba řešená paralelizace těch výpočtů nad grafem? Co se zápisu týče, tam je to víceméně nejlepší dělat skoro v jednom threadu. Co se těch paralelních čtení týče, to se záleží, kde ty data jsou. Jestli už jsou v paměti, tak to je víceméně akorát průchod objektovým grafem na javovský paměti. Pokud jsou na disku, musí jít z disku, tak je to vždycky pomalejší a tam si myslím, že ta concurrency, ta paralelnost jako tomu škodí. Ale mě spíš zajímá, když nám tě budu provádět nějaký složitější analytický výpočet, jdeme tomu, kde by se to vyplatilo, tak jestli to umí automaticky paralelizovat to počítání nad tím grafem a třeba to rozložit na více strojů, nebo... To zatím ne. To se všechno řeší. Je to, přestože teda už existuje od roku 2000 ta databáze, tak jsou věci, které ještě pořád jsou ve vývoji a ještě asi nějakou roku budou na tohle. Tam není prostě, lidi pak používají třeba žiraf nebo hadu, kde si vyexportují všechny data na tyhle ty masivní analytické operace. Protože tato databáze je stavěná na online transactional processing, něco, co trvá pár milisekund, co dáš mezi request a response na systém, s kterým uživatelé interagují. Buď chceš spočítat v grafu se 100 milionama nodů community nebo nějaký centrality measures a takový ty složitý věci, které jsou n cubed, n na třetí komplexita, tak na toto stavění není, když lidi to dělají v něčem jiném. Poslední, beru, a pak nechám mluvit jednoho z skupu, nevím, jak se rozhodli, kdo bude. Ještě někdo se hlásil, poslouchám. To schéma bývávalo úplně volný. Teď v té nové verzi 2.0 je možný přidat zatím pouze unikátní constraints. To znamená, chci, aby uživatel měl unikátní rodné číslo. To jde. Zatím nejde udělat to, že řeknete, že každá noda toho a toho typu musí mít nějakou vlastnost. Ale dá se to samozřejmě úplně jednoduchým cipher dotazem zjistit, jestli tam nějaký takový jsou. To je jedna věc. A myslím, že je něco takového taky naplánovaný jako další feature. Tak já vám děkuju. A nechám... Kdo to je první? Aleš? Tak pojď, Aleš. Děkuju. Dobrý den, mé jméno je Aleš Klpáč a pracuji jako projektový manažer ve firmě Menier. Já jsem nazval tu svou přednášku použití Neo4j v praxi, ale to použití je opravdu jako v úvozovkách. Jo. Jsou to první vlaštovky. Jenom velmi krátce představím naši firmu.
Já teda nevím, já to asi budu muset vidět ještě moment. To tam ne. Se to podaří. Je to lepší? Jo. Jo. Tak. Naše firma se zabývá třema takovými základními oblastmi. Je to bezpečnostní nástroje, takže to se týká penetračních nástrojů. Pak je to zpracování přirozeného jazyka, to znamená textů. Tam nás zajímá extrakce entit, extrakce relací, extrakce keywordů, clustering podobných článků. Jenom se zeptám, máte třeba někdo zkušenost s NLP? Se zpracováním přirozeného jazyka, tak to nevadí. Pak je to zpracování multimédií. Tam nás zajímá takové ty věci, jako vyhledávání podobných obrázků na základě dvou vlastností ze standardu MPEG 7, to znamená barvy a tvary. Pak umíme takové různé věci jako extrakce obličejů, podobnostní vyhledávání obličejů v obrázcích, zpracování videa, to znamená, že jsme schopni to rozsekat na jednotlivé keyframey, říct, který ten keyframe je vlastně, vlastně který reprezentuje třeba například tu danou scénu, a pak je to zase třeba vyhledávání podobných scén. Třetí oblast, nebo ta čtvrtá tady na tomto slajdu, je vývoj experimentálních analytických nástrojů. A tam v podstatě nás zajímají NoSQL databáze jako Mongo, Neo4j. Zpracováváme video na Hadoopu a náš systém Octopus je schopen získávat celku velké objemy dat z internetu. K tomu se vrátím ještě potom dál v té přednášce. Proč vlastně jsme se začali Neo4j zabývat, tak někdy před dvěma lety jsme dostali zadání, že máme v podstatě nejrůznější SQL databáze, buď jsou to jejich dumpy a tak dále, nebo CSV soubory, a potřebujeme nějakým způsobem propojit. Pak nás napadlo, že bychom mohli podobným způsobem v podstatě zpracovávat výsledky toho zpracování přirozeného jazyka. A pak jsou to takové ty klasické věci, které už tady byly zmíněny, jako zpracování e-mailů, zpracování dat ze sociálních sítí. K těm SQL databázím, tak tam bylo zadání takové, že jsme měli například 100 různých databází, které bychom rádi nějakým způsobem propojili. Ať už to byly naše vlastní databáze, nebo to byly stažené z internetu, klasické ty líky, že jo, nebo komerční databáze, ať už to byly databáze firem, telefonních čísel a tak dále. Cílem bylo jednak propojit ty databáze, ty jednotlivé entity. Dále bylo nutné navrhnout nějaký systém, jakým způsobem dejme tomu přidávat nové databáze, držet si historii a taky nějakým způsobem zvládnout aktualizaci. Protože tam byl velmi důležitý požadavek na to, aby když vlastně to časové hledisko, kdy pokud se mi jedna entita vyskytuje v databázi z roku 2012, v roce 2013 se mi už tam nevyskytuje, tak z analytického hlediska je možné prostě z toho vyvodit nějaký závěr. Co jsme od toho očekávali, tak to už jsem říkal, propojení těch entit, získávání z okolí tady těchto entit a propojení různých entit z různých databází. Entitou rozumím v podstatě všechno, na co si vzpomenete, co je nějakým způsobem jednoznačné. Může to být telefonní číslo, jméno, e-mail. To jméno je samozřejmě tak trošku diskutabilní, ale dá se s tím taky nějak pracovat.
IP adresa, adresa všem. Prostě všechno, na co si vzpomenete. Já jsem začal asi před rokem a půl stahovat ty nejrůznější databáze uniklé z internetu, protože mě to samotného zajímalo, co se v těchto databázích všechno vyskytuje. A tady je v podstatě taková jako asi ty nejčastější entity, které se tam vyskytují. Takže e-maily, MD5 hash, passwordy, data, usernamey, jména, názvy organizací, adresy, telefonní čísla, IP adresy, Skype name. Já musím jako říct hned na začátku, že v podstatě my jako se Neo4j stavíme jako amatéři, takže my se snažíme prostě tu databázi využívat k tomu, tak aby nám dala v podstatě z těch dat co nejvíc. Nerozumíme žádným vnitřnostem, my prostě jsme čistě zaměření na to používání. Takže když potom mám nějakou databázi, ve které se objevuje e-mail, password a MD5 hash toho passwordu, tak jsme si stanovili nějaký takový, dá se tomu říct model, nebo nějak, jak prostě ty vztahy mezi těma jednotlivýma entitama. Samozřejmě v okamžiku, když je ta databáze malinko košatější, tak ty vztahy už nejsou tak úplně přímočaré. A jak vidíte třeba například na tady tomto obrázku, já už jsem tam o tom nepsal ty vztahy, protože to asi, myslím si, že každý pochopí, jak, co znamená. V podstatě tento obrázek vlastně řeší, jakým způsobem jsme se vyrovnali s tím verzováním jednotlivých těch databází, kdy víme, že databáze verze 1 v sobě měla obsažené hlavně e-mail, passport a MD5. A pokud jsme získali, dejme tomu, nějakou další rozšířenější verzi, tak se to dá v podstatě do Neo4j ukládat tady tímto způsobem. Můžu se zeptat? Co s těma datama děláte? Mám furt pocit, že jste vyráběli botnety, spamboty nebo nic takového? Podle charakterových dat. Co se týče těch velkých dat? No, co se týče konkrétně těch kliknutých e-mailových adres, hesel a tak. No to mě prostě zajímá. Dobře, já proč? Já se třeba každý den dívám jako na Twitteru, jako jaké databáze prostě unikají. Je to koníček. A jak se s těma datama pak děláte? Já vám to potom ještě vysvětlím, jo. Tady je třeba na tomto obrázku, je potom v podstatě to, co jsme od toho očekávali, a to je to, že se nám ty entity nějakým způsobem propojí. Tak, dotazy, které nás vlastně zajímají. Například, je v entita v databázi, v jakých ostatních databázích se ta entita vyskytuje, jaké má vazby. Jsem schopen nalézt vlastně vztahy nebo propojení mezi dvěma různými entitami a k jakému třeba časovému období se ta entita váže. To jsem zmiňoval tam ohledně toho verzování. Problémy, které jsou s tím spojené, tak samozřejmě my se snažíme taky nějakým způsobem si tvořit vlastní databáze, takže tam se zase musíme potýkat s problémem překlepů. A problém je to hlavně, který se týká dualit. Tam jsme se to začali, nebo respektive jsme se pokoušeli v nějakém testovacím módu tady tento problém řešit pomocí Levensteinovy vzdálenosti. Víte někdo, co to je? Tak to je vlastně, to říká, kolik písmenek musím v tom jednom slově změnit, abych se dostal k tomu druhému.
Jo, takže vlastně na základě toho se potom počítají třeba ty vzdálenosti mezi entitou 1 a entitou 2. A pokud vím, že tady ta vzdálenost je velmi malá, tak pak jako buď se jedná o stejnou entitu, anebo se jedná o překlep. Tady, já nevím, jestli to je dobře vidět. To je například jedna databáze, kterou jsem někde našel na internetu, která obsahovala nějaké usernamy, e-maily a passwordy. K tomu jsem ještě potom hledal nějakou další podobnou, která byla v jiné verzi. Takže to vidíte, co to pak jako pěkně udělá. Tímto bych asi opustil ty databáze jako takové a podíváme se na to zpracování přirozeného jazyka. Tak v podstatě jde o to, že například máme nějakou sadu textů, ať už jsou to novinové články nebo cokoliv, prostě jakákoliv textová informace, tak nás zajímá, jaké jsou tam obsažené jména, telefonní čísla, e-maily, geografické názvy, názvy organizací, prostě všechno, na co si vzpomenete, keywordy a potom, jaké jsou relace mezi těmito entitami. Zase hledáme velmi podobné věci. Zase entity, ve kterém článku se daná entita vyskytuje, jaké jsou jejich vztahy, tím myslím, jaký vztah je popsaný v tom daném článku. Vyhledávání pomocí klíčových slov, tam se ještě k tomu vrátím, okolí entit a propojení entit a vzájemných vztahů. Když mám potom ten samotný článek, tak já jsem z něho schopen vyextrahovat entity, které jsou v nějakém vztahu, nějaké keywordy, a na základě těch keywordů jsem schopen ty články nějakým způsobem klastrovat. Proč klastrování? Když se například zabýváte, ať už je to třeba IT security, tak jo, v podstatě vy můžete za ten den prostě si přečíst jako 5000 článků, ale z toho jenom 10 článků se bude vztahovat k nějaké události. Takže to znamená, že my vlastně děláme to, že zhlukujeme ty články do stejných množin, ty se nazývají klastry, které mají buď stejné téma, anebo podobné téma. Zase to záleží samozřejmě na tom, jakým způsobem jsou ty keywordy extrahovány a jakou mají váhu. Toto je jedna z věcí, kdy jsem vám bohužel nestihl tam připravit nějakou ukázku, ale z naší zkušenosti funguje. Tady k tomu zpracování e-mailů, tak já si myslím si, že tak, jak bylo tady řečeno, tak v podstatě všechno, co se týká jakékoliv lidské komunikace, se dá velmi dobře zpracovávat v Neo4j. Takovou tu základní analýzu komunikace, jako počet e-mailů odeslaných, přijatých, v nějakém časovém rozmezí a tak dál, to asi není jako tady třeba nějak zdůrazňovat, ale tady tyto věci se dělají pro nás velmi dobře. Tady je, to jsem zkoušel e-mail manželky, takže to jsem nechal jako jenom ID tam. Toto je zase můj e-mail manželky. A dělá mi to tam takové ty uzavřené, tak jsem si to posílal i sám sobě v kopii. Tak, toto je nic.
Tady třeba určitě, nevím, jestli jste zaznamenali někdy před dvěma lety nebo třemi, kdy byla aféra na serveru root.com, tak uniklo z tam nějakých asi 70 000 e-mailů. Tak já jsem to všechno zpracoval a dával jsem to do databáze tady pod J. Opravdu je tam jenom samozřejmě zlomek toho, jo, protože ten graf, ne, bychom z toho jako asi nic neměli. Tak to je další taková ukázka zpracování e-mailů. Pak samozřejmě zpracování dat ze sociálních sítí. Facebook, VK.com, to jsou v kontaktě RU, to bylo dřív, dneska je to VK.com. Takto. Myslím si, že Facebook to má zakázané, že musíte, že jo, nějakým způsobem stahovat data z Facebooku. V kontaktě RU no, asi taky pravděpodobně. Nicméně tady jsem ujel takový vzorek. Toto je samozřejmě zase jenom výřez, ten datový soubor, který se mi podařilo do Neo4j natlačit, tak měl asi 5,2 giga. A v podstatě co řádek, tak byl vztah jednoho ID s druhým. Samozřejmě já jsem dostavoval jenom ty IDčka, jo, nic jiného. Takže, ale trvalo to 2 dny, jo, než jsem to tam hral. Takže samozřejmě to je další věc, kde jsme jako viděli v celku velký potenciál. Já si myslím, že competitive intelligence jako pro rozpracování konkurence bych řekl, že je prostě ideální. Dle našich zkušeností, já bych řekl, že Neo4j je jako prostě nástroj nebo databáze, kde v podstatě všechny nebo jakákoliv data můžeme mít uloženy a i s jejími vazbami. Ze vším všude je to v podstatě všechno na jednom místě. Pro nás je to v podstatě velmi jednoduchá zpráva té databáze a její zálohování. Samozřejmě pak ta hlavní přidaná hodnota je v tom, že jsem schopen vyhledávat nejrůznější typy entit, jejich vztahy, propojení, rychlost vyhledávání a jednoduchá a rychlá vizuální analýza těchto dat. Z mé strany zatím asi vše. Máte nějaké otázky? Já čekám na vyjasnění toho, co se do toho. Ne, tak mě samotného zajímalo, do jaké míry například jsou ty data, které prostě kdekoliv uniknou, zda tam vůbec existují nějaké vazby. A taky je to důležité, třeba když uniklo z Stratfor, mám takový pocit, tak mě zajímalo, kolik lidí třeba z Česka tam má jako účet, že jo. Nevím, jestli víte, co to je Stratfor za server. Ne. Tam se, v podstatě se to zabývá bezpečnostní problematikou. Takže to je čistě jenom ze zájmu? A za to vás platí? Ne, já jsem tady jako... Jo, takhle, jo, jako já jsem tady říkal, jako, jaký by to mělo účel pro firmu. Tak já to jenom ze zájmu. Jak jsem říkal, jako v podstatě ty nástroje, dejme tomu na to sbírání těch velkých dat, tak to je... To zajímá firmy, když prostě rozpracováváte svou konkurenci. Tam jako potřebujete vědět okolí toho člověka, jaké jsou jeho zájmy, s kým se baví, jaké prostě pravděpodobně může prostě s někým někde řešit problémy, jaké jsou jeho vazby. E-mail si po tebe postavíme taky, Aleš, prašku. Jo. Myslím, že to nebudu chtít dát. Stačí, že to má jeden sajt. Takže
databázi, teda jak tomu stále někde si víc ukradeno. Jak dlouho vám trvá jakoby, ta analýza těch dat? Protože já jsem to nikdy nedělal, tak nemám představu. Jako tam je hromadá tabule, jde tomu 100, pro každý prostě... Toto se musí dělat ručně. No, takže a kolik na tom strávíte času vlastně tou analýzou těch joinových tabulek, takže stáváte nějaký Oracle nebo MySQL? Ne, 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 to pokud se stáhne SQL dump, no. Tak, tak si z toho, se vyextrahují prostě z toho jenom ty věci, které jsou jako zajímavé. A to se dá jako poměrně v celku jednoduše a rychle jako projít taková tabulka. Když to máte jako zadanou, to jako přijatek. No tak to dělá většinou brigádník, že? No tak ne, to je fakt jako záležitost jako 5 minut, kdy tam dáte nějakou značku, tady začíná něco zajímavého, tady to končí. A v podstatě každá ta část se vyextrahuje do zvlášť, prostě CSV souboru. Pak se to malinko ještě pročistí od nějakých závorek a nevím čeho všeho. No a pak už se to si prohrává do toho. No. Tak jo, děkuji. Dobrý večer i ode mě. Moje jméno je Jan Mittner. Já stojím mimo jiné za projektem jízdemod.cz. A Michal mě požádal, abych vám řekl několik slov o tom, jak jsme Neo4j použili na jízdomatu a v čem nám bylo prospěšné. A možná, protože jízdomat asi neznáte všichni, tak já bych vám řekl několik slov na začátku tohoto projektu. Tak je to jakási webová aplikace, která umožňuje lidem, aby se domluvili na spolujízdě autem. To znamená, že to řeší situaci, kdy když vy někam jedete autem a máte tam volné místo, tak ho můžete nabídnout. A někdo jiný, kdo by zase potřeboval jít po stejné trase, tak to zjistí, že vy tam jedete, přihlásí se vám do auta a poskytne vám určitý podíl na těch nákladech. Takže to je taková win-win situace, kdy ten řidič ušetří, vy typicky jedete levněji, než kdybyste jeli autobusem nebo vlakem a ještě se můžete seznámit. Ten projekt, ono je to poměrně častý motiv, protože když získáváme nějakou zpětnou vazbu, tak ti uživatelé nám často říkají, že prostě jako dobrý, tak jsem ušetřil, ale hlavně jsem potkal nějaký nový zajímavý lidi. A vím, že třeba německý projekt, který tohle dělá ve větším měřítku než my, tak že už díky nim vzniklo x svadeb, vždycky to prezentuju. My plánujeme udělat nějakou statistiku tady těch věcí u nás, ale předpokládám, že už se taky něco podařilo v tom směru. Každopádně, za nějaké necelé 3 roky, kdy se tomu projektu věnujeme, tak jako, není to naše hlavní činnost, pro zábavu bych řekl, tak máme zhruba 70 000 registrovaných uživatelů s tím, že se zaměřujeme vyloženě na český trh, což si myslím, že na českém trhu není zase až tak málo. A ta aktuální výkonnost je, že za týden zpracujeme zhruba 3,5 tisíce jízd, kde zhruba na 2/3 z nich se někdo přihlásí, takže prostě zhruba nějakých 2,5-3 tisíce lidí týdně to u nás použije. Za tu dobu jsme zpracovali zhruba 190 tisíc jízd, které ti řidiči nabídli. Takhle nějak ten web vypadá, důležité je tam to, že prostě se tam zobrazují, tady dole je vidět jedna jízda, je tam vidět, kdo odkud kam jede, a vy se mu tam můžete nějak přihlásit. Hodně jsme se tam hráli i s různými geografickými daty, kde to dokázalo vyhledávat jízdy v blízkém okolí a podobně, že to po téhle stránce je poměrně vychytané, bych řekl. Nicméně není to, proč jsem tady dneska. Jaký problém jsme řešili? U všech projektů, které jsou podobné jako třeba jízdomat, je klíčová důvěra mezi uživateli. Protože vy, když se máte k někomu sednout do auta, tak byste jako rádi měli aspoň trošku jistotu, že ten člověk vás tam nezabije, třeba že vás neokrade. A na druhou stranu zase vy, když jako se k někomu chcete sednout do auta, tak doufáte, že to není nějaký pirát silnic, který vás zabije za první zatáčku. Takže ne, ta důvěra mezi těmi uživateli je pro nás klíčová. My od začátku, od prvního dne, co jsme ten projekt spustili, se snažíme tohle nějakým způsobem řešit. A jaké cesty jsme zatím našli, tak samozřejmě taková první záležitost, která je typická pro všechny projekty tohoto typu, tak je nějaké hodnocení uživatelů. To znamená, vy když jste se s někým svezli, tak my vás dost intenzivně žádáme, abyste toho řidiče ohodnotili. I naopak, s tím, že za tu dobu máme zhruba 90 000 těch vzájemných hodnocení mezi těmi uživateli,
tam jenom taková vsuvka, že z 98,5% jsou ty hodnocení pozitivní a ten zbytek malý, tak většinou je to, že ti lidi se špatně domluvili, že se prostě domluvili, že se potkají někde a ten jeden se myslel něco jiného. Takže drtivá většina těch negativních hodnocení, které máme, tak spočívá v tom, že prostě byla tam nějaká vada v komunikaci, nikoli v tom, že by ten řidič jel s proměnutím jako prase nebo něco podobného. Takže po téhle stránce jsme s tím docela spokojení. Mimo to jsme samozřejmě zavedli nějaké ověřování telefonu, e-mailu a adresy, abychom to nemuseli řešit úplně vlastními náklady, tak na to používáme českou službu MyID, která se nám docela osvědčila. Ale samozřejmě jsme přemýšleli, co dál. A napadlo nás, že jsou tam určité sociální vazby mezi těmi uživateli, protože vy, když najdete nějakou trasu, kterou nějaký řidič vypsal, tak vy z největší pravděpodobností toho řidiče přímo znát nebudete, protože prostě ta republika i tak je poměrně velká na to, abyste jako přímo ho znali. Ale zase jsme si říkali, že kdybyste prostě znali někoho, kdo s ním ušel, anebo že by to byl třeba přímo nějaký kamarád toho člověka, takže by to mohlo tu vaši důvěru v toho člověka trošku zvýšit, že minimálně byste se třeba toho vašeho kamaráda mohli zeptat, jaké s ním má zkušenosti a podobně. A tady jsme přemýšleli, jak to vyřešit. S tím, že taková jako nejjednodušší cesta, kterou jsme začali, jak by vás asi napadlo, tak ta aplikace umožňuje, aby se uživatelé přihlašovali přes Facebook. A samozřejmě v tu chvíli získáme i seznam jejich přátel. A tak jak jsem studoval podmínky Facebooku, tak ta data, která nám ti uživatelé poskytnou, tak s nimi je možné nějak pracovat. Proto v té první chvíli jsme zkoušeli vyloženě pracovat na bázi těch facebookových přátelství. U nás to vychází, že zhruba 55% uživatelů se registruje přes Facebook, takže máme tady tahle data k dispozici. A začali jsme zobrazovat to, že prostě tady řidiče Frantu můžete znát přes vašeho kamaráda Pepu, jak se zeptejte, jak řídí, a to samé, když ten člověk se hlásil k tomu řidiči do auta. Taková poměrně jednoduchá věc. Nicméně je tady v těch relativně malých objemech dát, jsme měli problém, jak to zpracovat. Protože nejdřív jsme to zkoušeli dělat nějak dávkově, to předpočítávat jenom v PHP přes Dijkstru, protože těch uživatelů bylo poměrně málo, spíš jsme se s tím tak jako začali hrát. Nicméně to nám začalo padat, když jsme tam měli už pár tisíc uživatelů, protože prostě ten objem dat i tak, nebo ta náročnost byla poměrně velká. Takže tohle jsme škrtli a hráli jsme se s tím nějak dál. Takový další krok, opět takový trošku nesmělý, s ne příliš dobrými výsledky, byl ten, že jsme ty přátelství, protože to je nějaká hrana, jakoby, tak jsme to dělali přesto, že jsme to joinovali v MySQL databázi, protože to běží na MySQL. A tím jsme jako trošku to navýšili, ten řád, který jsme byli schopni spočítat, že to byly řádově nějaké malé desítky tisíc uživatelů, pro které se to dalo počítat. Ale stejně se to muselo přepočítávat dopředu a bylo to takové pomalé a hrozně kostrbaté. A pak nám to celý padalo, takže jsme to úplně škrtili, přestali jsme to dělat úplně. Ale proto jako mě to vrtalo hlavou, protože jsem si říkal, že by to mohly být jako zajímavý data, že bych jako chtěl vidět, že prostě tady Martina, ta moje kamarádka, se s někým svezla a já to nevím. A chtěl bych si jí mu zeptat. Tak jako jsme přemýšleli, co s tím. A proto jsme si řekli, jako dost, žádný facebookový přátelství, nebo ne pouze facebookový přátelství, ale pojďme prostě vzít veškeré ty sociální interakce, které na tom projektu nějak vznikly. Takže kromě těch facebookových přátelství, která teda používáme do jisté míry pořád, tak spíš pracujeme s historií těch interakcí. To znamená, když prostě já jsem se s někým spezl v autě, tak je to nějaká vazba mezi mnou a nějakým uživatelem. Když třeba dva lidi se přihlásili do stejného auta, jak se v tom autě potkali a taky se prostě mohli pár slov říct, protože většinou se tam jako komunikuje. A takhle prostě pracujeme s veškerými interakcemi, které v rámci toho projektu nějak vzniknou a my o nich víme. Protože my o nich víme z toho důvodu, že ti uživatelé se přihlašují skrz tu naší aplikaci. Není to tak, že by se domlouvali po telefonu, ale vyloženě si to místo v tom autě rezervují skrz ten náš systém. S tím, že ale pracujeme s tím malinko chytřeji, nejenom jako, že řekneme, je tam vazba, ale snažíme se hodnotit i nějakou intenzitu. Protože třeba když se s někým kamarádíte na Facebooku, tak je to trošku rozdíl oproti tomu, když jste se jenom náhodou s někým svezli v autě před rokem, jste seděli vedle sebe. A tohle my se snažíme zohlednit, že prostě pro každou tu vazbu my určujeme jakousi váhu, jakousi vzdálenost mezi těmi uživateli u tohle typu. Prostě jak vzdálenost mezi městy, tak prostě s nějakým kamarádem, tak jsem blízko, ale když jsem se s někým svezl před rokem, tak jsem poměrně daleko. A zahrnujeme do toho třeba vzájemné hodnocení mezi těmi uživateli, prostě všechno, abychom dokázali říct, že tahle vazba konkrétní má jakousi prioritu, jakousi vzdálenost. No a potom jsme řešili, co s tím, jako na co by se to dalo použít. Že? Tak jako pro mě je to udělané tak, v tuhle chvíli, že když máte vypsanou nějakou jízdu a je tam ten řidič, tak je u něj odkaz, seznáte se.
A když na něj kliknete, tak se vám otevře okno, které vám zobrazí, přes koho toho řidiče můžete znát, koho se můžete zeptat na nějaké reference. A vlastně v té nějaké grafové terminologii, tak je to vlastně spočítání nějaké nejkratší cesty od vás k tomu danému uživateli, přičemž se snažíme právě brát v potaz intenzitu těch vazeb, aby jsme dokázali zobrazit tu pro vás nejrelevantnější informace. S tím, že jsme si říkali, že pokud jsou tam maximálně dva mezičlánky, tak to má pořád ještě docela slušnou vypovídací hodnotu, protože když to převedu jako do řeči, tak vlastně znám někoho, komu můžu říct, aby se zeptal nějakého jeho známého, jak byl s tím daným uživatelem spokojen. Je to už trošku kostrbaté, ale pořád to ještě dovedu představit, že se to dá takhle použít, kdybych měl opravdu jako velké obavy se k tomu řidiči nebo tomu cestujícímu přihlásit. No, vypadá to potom na tom webu nějak takhle, já vám pak zkusím ukázat i nějakou živou ukázku, že prostě když si kliknu, tak se mi tam otevře takovéhle okno. A tady mi to ukazuje, že já jsem chtěl zjistit, jak bych se mohl znát s nějakým Martinem. A jednak mi to řeklo, že teda se kamarádím s Martinou a že ta Martina se svezla s tím Martinem. Takže když se jich zeptám, tak by mi to mohlo říct. No, kdybych z nějakého důvodu třeba s Martinou se jako až tak moc nekamarádil, jak mi to Facebook říká, tak je tady ještě možnost, že bych se zeptal Nikoli, která zná nějakého Karla, který zase má nějakou zkušenost s tím Martinem. A tak dále. Prostě se snažíme zobrazit nějaké sociální vazby mezi těmi uživateli. To technické řešení. Tak je to graf. Těch grafů jste tady už dneska viděl poměrně dost. Máme zhruba 70 000 uživatelů, tím pádem máme zhruba i 70 000 uzmů, s tím, že ty veškeré vazby, které mezi těmi uživateli zpracováváme, tak je jich necelý 500 000, zhruba tedy 480 000. A teď jsme ale řešili, jak to dostatečně rychle prochází. A někdy před rokem tak měl Michal přednášku na Vopexpo Neo4j a to se mi docela líbilo, tak jsem si říkal, že bychom to na to mohli vyzkoušet. Tak jsem se s tím začal hrát, nainstalovali jsme si to na nějaký server v kanceláři, který prostě vůbec zapomenutý, jenom tak jako na vyzkoušení. A první věc, kterou jsem řešil, tak jak dostat data z té produkční relační databáze do Neo4j, abych s tím mohl nějak pracovat. A protože zatím jsem si říkal, jenom to vyzkouším, tak jsem hledal způsob, jak to řešit dávkou. Já bych prostě vzal ty data z té relační databáze a co nejjednodušším způsobem je nasypal do té Neo4j, který se na to můžu nějak ptát. Ne, že bych prostě ty data nějak real-timeově propagoval z té webové aplikace do Neo4j. S tím, že takové řešení, které se mi docela osvědčilo, tak je to vyexportovat data z té produkční databáze do formátu GraphML. Je to nějaké XML, kde prostě máte uzly, máte tam nějaké ty hrany a můžete si k tomu dávat různé atributy, že prostě IDčko uživatele je tolik a tolik a intenzita té vazby je tolik a tolik a typ té vazby je ten a ten. A tady tohle XML, tak se dá jedním příkazem naimportovat do Neo4j. S tím, že jak se někdo ptal na mazání, tak my vždycky mažeme celou tu databázi, takže zavolám příkaz clear, což tu databázi vyčistí a pak ji nechám teda naimportovat z toho grafu. Takhle se to děje několikrát denně, takže jakoby to zpoždění ve smyslu, že by vzniklo tolik nových interakcí za ten jeden den, to je poměrně malé, takže v tuhle chvíli nám to docela vyhovuje tohle řešení, tak jenom kdybyste to řešili, tak se to dá dělat i takto. Takže vlastně my to Neo4j používáme jako, ano? Musíte se ptat, jak to zmodeluje, jak by to trvá vymazat a nahrát to tam? Mám pocit, že to XML v rozbaleném stavu v textovém, ale bez mezer a tak má třeba nějakých necelý kolem 100 MB a ten import trvá nějaké desítky sekund, mám pocit. Takže jako po téhle desítky sekund to není vlastně dostupné, ta služba. Nicméně pro nás je to taková doplňková záležitost pro podporu důvěryhodnosti mezi uživateli, takže nám to až tak nevadí. Kdyby to bylo opravdu jako něco mission critical, tak bych tomu asi přistupoval jinak než tímhle způsobem, ale tady nám to nevadí. Tak, s tím, že když už data v té Neo4j máme, tak jsme řešili, jak je dostat v nějaké té podobě, kterou potřebujeme. To znamená, aby mi to ukázalo tu cestu, kterou já pak můžu na tom webu nějak hezky zobrazit tomu uživateli. A protože jsem slyšel, že existuje nějaký cipher, tak jsem začal studovat cipher, abych zkusil napsat dotaz, který mi získá to, co potřebuji. Nicméně ty grafové algoritmy, které jsou přímo v cipheru zabudované, tak oni nedokážou moc dobře pracovat s tou vzdáleností. Vlastně jakože nám najdou nejkratší cestu ve smyslu počtu těch hran, které musím projít, a nedokážou mi zohlednit to, jak vlastně taková byla vzdálenost mezi tím. Takže to mi úplně nevyhovovalo. Proto jsem ten náš potřebný dotaz přepsal do nějakého takového cipheru.
Je to ještě v té jako starší verzi Neo4j, dneska se to dá, dá napsat líp, jak jsem tak viděl na těch ukázkách od Michala. Tady vidíte nějaký ten start, kde tady začínám od nějakého uzlu. A začínám od nějakého uzlu od toho uživatele, který hledá tu cestu. Tam je to nějaký ten node auto index, vlastně na těch uzlech mám nějaký index, automatický, aby ho nemusel řešit, a ten index určuje IDčko toho uživatele v té aplikaci. No, potom kam teda chci dostat, to je to tu, což je zase ten cílový uživatel, tyhle dvě věci to dostává z vnějšku, tam vidíte to from a tu, tak to tam je doplněno už jako na konkrétní čísla. A potom tady říkám, co chci nějakou cestu od do, a mám tam, jak tam je taková ta maximální délka, tak já vlastně tam ještě dávám nějaký horní limit, aby to neprocházelo úplně nesmyslně celý graf, protože kdyby tam bylo 5 mezičlánků, tak stejně ta informace je k ničemu. Takže to je to omezeno na zvrchu. No a potom ale právě potřebujeme získat ty výsledky seřazené podle té vzdálenosti. A to tam je takové nějaké to reduce s tím total cost. A tak dál, tak dál, tak dál. Když jsem ten dotaz napsal, tak jsem byl strašně šťastný, že mi to jako vrací to, co jsem potřeboval, a bylo to hrozně fajn. No nicméně, jak Michal mluvil o tom, že jako Neo4j je strašně rychlá a dokáže to hrozně rychle procházet ty uzly, tak tam má zkušenost s tím byla taková, že to až tak strašně rychle nebylo. Že skrz ten cipher to trvalo řádově sekundy, ten dotaz, pak i desítky sekund, a pak to najednou přestalo vracet úplně cokoliv. Takže my jsme to měli z začátku tak, že ten server na Neo4j se nám restartoval každých asi 10 minut, protože vždycky ze začátku to dokázalo chvíli docela dobře běžet, ale pak to prostě padalo. A zkoušel jsem to, jestli to není tím naším serverem, zkoušel jsem to pouštět na Amazonním cloudu nějakou opravdu výkonnou mašinu s hromadou ramky, a to se chovalo úplně stejně. Takže jsem si říkal, tak tím to nebude a budu hledat tady nějaké další řešení. No a na WebExpu teď v září jsem se znovu potkal s Michalem a bavili jsme se o tom, že mám takovýhle problém, že prostě se mi to líbí, ale nevrátím se to, co bych potřeboval. No a Michal přišel s tím, že by se dal napsat nějaký plugin přímo do té Neo4j, kde vlastně ten dotaz v tom cipheru se přepíše skrz to javové API. No a tak to Michal udělal, jak dlouho to trvalo, jestli to není tajné. Tak i tak, to je poměrně dost, já jsem si myslel, že to bylo rychlejší. Nicméně od té doby, tak vlastně ten samý dotaz, nebo stejné výsledky, které nám vracel ten cipher dotaz, tak už netrvají sekundy, ale trvají opravdu malé desítky milisekund, že to je 10-20 milisekund. Což nám teď vlastně otvírá úplně nové možnosti, protože my jsme schopni to zobrazovat i real time tomu uživatelu. Doteď to bylo tak, že vlastně po kliknutí, když jste kliknul, znáte se, tak to proustalo a pak vám to řeklo, přes koho se můžete znát. Takhle teda funguje doteď, protože jsme ještě neměli čas to tam zaintegrovat, ačkoliv to vlastně vrací ty výsledky velmi rychle. Ale teď chystáme novou verzi z Domotu, kde přímo vlastně na kartě té jízdy a všude už bude znázorněno, skrz koho a jak toho člověka můžete znát, abychom právě jako ještě víc podpořili tu důvěryhodnost. Takže díky Michalovi ještě jedno velké díky, tak opravdu s tím budeme schopni pracovat i real time, protože ty časy jsou opravdu velmi krátké. A vlastně od té doby, co jsme tam nasadili ten Michalův plugin, tak ten server ani jednou nespadl, vůbec jsem to prostě nemusel řešit, vůbec o něm nevím. Běží si někde v kanceláři pod stolem, protože prostě nechtěl jsem to ještě nasazovat na produkční server, aby se náhodou něco nestalo, dokud to pořádně netestujeme. A úplně v pohodě to běží, takže po téhle stránce ta zkušenost je velmi, velmi dobrá. Já jsem se tak zkoušel procházet sebe, ke kolika uživatelům se můžu skrz kolik mezi článků dostat. Já jsem tak zhruba průměrný uživatel jízdomatu ve smyslu toho, jak často to využívám. A přes jednu hranu, tak já se dostanu na nějakých necelých 200 uživatelů. Prostě jsou to nějaký mý facebookoví kamarádi, jsou to lidi, kteří jsem mě vezl, se kterými jsem se vezl a tak dále. Skrz dvě hrany, to znamená, že máme někoho uprostřed, koho se můžu zeptat, tak jsem se dostal zhruba na celé 3000 uživatelů v mém případě. A pokud je tam ta horní hranice té pochopitelnosti, to znamená, že znám někoho, komu můžu říct, aby se zeptal nějakého jeho kamaráda, tak jsem se dostal zhruba na 20 200 uživatelů. Což když to převedu na poměr těchto uživatelů a těch aktivních uživatelů jízdomatu, tak je zhruba polovina. Zhruba k polovině uživatelů se můžu dostat skrz ty dva mezičlánky. Když jsem to zkoušel dál, tak už mi to nějak nechtělo počítat skrz cipher, tak možná jsem to kladl blbě ten dotaz, ale už jsem se dál dostal. Chtěl jsem vám dát ještě nějaké další statistiky, ale taky se mi to právě úplně všechno nepovedlo, právě ty operace nad tím celým grafem, tak kdyby se s tím někdo chtěl třeba hrát, tak rád poskytnu ty data v nějaké anonymizované podobě, protože mě to i samotného zajímalo, jak vlastně ta síť těch uživatelů jízdomatu je propojena. Skrz ty statistiky jsem se k tomu zatím nějak víc nedostal.
Tak, já vám to ještě možná můžu ukázat tady přímo jako na webu, že mi to tady bude fungovat, když se tady otevřu doma a tady se najdu nějakého uživatele, nějakého doma, tak se tady můžu kliknout na znáte se. A teď mi tady říká, že třeba jsem svezl v autě Radka a ten se svezl s tím Pavlem. Nebo když tady zkusím dál, tak tohle už je právě ten jako složitější případ, že mi to říká, že se přátelím s Pavlem, který se svezl s Milošem a ten svezl Sašu. Takže bych mohl Pavlovi říct, ať teda jako se zeptám Miloše, jestli ta Saša je v pohodě nebo není. Vidíte, že to vrací poměrně rychle ty odpovědi, ačkoliv to běží prostě ze serveru, který je geograficky úplně jinde, který je připojený přes nějaké ADSL a vůbec prostě to, tak stejně jako to běhá docela pěkně. Takže právě pro tu novou verzi plánujeme, že to nasypíme už přímo na tom produkční server a to budeme tahat a tím můžu o tom zobrazovat přímo v reálném čase. Já bych poděkoval za pozornost a máte nějaké dotazy. No, spočívalo to v tom, že já jsem dostal nějakou javovou knihu, kterou jsem nahrál do určeného adresáře a dal jsem restart. Takže tady bych poprosil asi Michala, aby odpověděl. Spočívá to, jinak děkuji za otázku, já jsem předtím ještě zapomněl říct, že prvních 8 lidí, kteří se ptali na dotazy, a přijdou si dolů potom, až skončí Hanza, tak dostanou knížku, jestli budou chtít v grafových databázích. Jinak odpověď na tu otázku, kdo se ptá, jestli můžu, abych viděl, kam koukat. Jo. Tam se používá to Java API, jak jsem říkal, jak jsem vám ukazoval, že s tím vytvářím ty nody v tom grafu. Nechtěl jsem vás jakoby trápit, zatěžovat tím dotazováním. Tak tam jsem prostě napsal plugin, normální javovský servis, má to asi 10 řádků kódu nebo 12, který prochází imperativně. Jo, ten cipher je deklarativní, tam říkáš, co chceš a ne jak to chceš a databáze si to nějak zoptimalizuje, ale bohužel je velice mladý ten jazyk, takže to je prostě, ta optimalizace tam ještě není, jako ty query optimizers, co jsou v těch relačních databázích, jsou 20 let optimalizovaný. Jo. A v té Java řekneš přesně, co chceš procházet a jak z téhle nody. Jo. A pak jsou tam vestavený algoritmy jako právě hledání nejkratších cest, hledání všech cest do určité hloubky nebo hledání cest s určitou konkrétní hloubkou. A to jsem právě využil tady to hledání těch cest s konkrétní hloubkou, takže hledám 3, 4, 5 až do limitu vlastně. A na tom jejich vlastně grafu se 70 tisícema, ať zkusíš jakýkoliv dvě, tak to je většinou 10 až 20 milisekund, co jsem tak nějak testoval. Takže ještě za sebe bych tomu dodal, že já jsem měl trošku strach z té Javy. Z toho důvodu, že my máme prýzdomat napsaný PHP na Zenframeworku a teď jako jsem tam viděl tu Java, tak jsem si právě myslel, že to musí být všem jako vystavěné nějaké ty Javové aplikace, protože my vlastně k té Neo4j se připojíme přes restové API. No a právě skrz ten Javový plugin, tak je to jako super v tom, že my furt se připojíme přes to restové API na ten náš Neo4j server, akorát prostě se trošku změnila ta URL adresa, které se ptáme. A ptáme se toho pluginu napsaného v Javě, který opravdu má pár řádků, to jsem byl měl překvapen, že to je opravdu poměrně krátké a ta rychlost je fakt neskutečná. Takže jako pro mě je to taková informace, že když budu do budoucna chystat zase jako něco dalšího, co z toho budu potřeba zjistit, tak si zkusím napsat ten plugin a od toho si to nechám servírovat ty data. Takže ten cipher použiju asi možná spíš na to, abych jako si to vyzkoušel, ale pak to zkusím nějak přepsat. Nevím, jestli je to správná cesta nebo. Já myslím, že po příští pár roky ještě, jo, pak se třeba změní tady ta. Ale jako kdybych za sebe zhrnul zkušenosti z Neo4j, tak mi se to strašně líbí vůbec, že něco takového existuje. Pracoval se s tím velmi, velmi dobře. I ten cipher jako je fajn, když jsem potřeboval z toho nějaké zajímavé data zjistit. Jediné, co tak ta rychlost mě tam trošku překvapila, ale předpokládám, že to bylo hodně dané tím konkrétním použitím, že jsme tam prostě potřebovali počítat tu vzdálenost, že v těch ostatních případech to bude asi rozumně rychlé. Opravdu, jak tam byl ten cipher, který jsem ukazoval, tak vlastně ten přepsaný do Javového pluginu. A úplně stejně, vrací to úplně stejné výsledky, takže my opravdu jediné, co jsme udělali, tak ta zení aplikace jsme změnili adresu, které se to ptá. A tím to skončí. Já právě jsem to nějaký plugin, který je nějaký univerzální. Pokud byste řešil stejnou situaci, tak to dotaz na Michala teda. Pokud někomu nebráníš dotazu, tady ještě nevidím. Jo. Já později teda se zeptám.
tak to vydržím. Jo, tak se ptejte. Tak já bych si chtěl zeptat, když máte 70 000 nů, jaké to má hardwareové nároky? No tak ten server, já zase se líp dokážu říct Michal, no dokážu říct, na jakém serveru nám to aktuálně běží. Tak je to tak asi 7-8 let starý server s nějakým Pentium 4 na možná 2 GHz a má to zhruba 2 GB RAM. Čímž na tom běží ještě Samba a další věci, to prostě jako lokální kancelářský server. A musím říct, že tam nepocituju jako žádný nedostatek z hlediska velikosti tady tohle databáze. Takže předpokládám, že ty nároky pro to naše relativně omezené použití tak velké nejsou. A že dokud se nám nějakým zásadním způsobem nezvětší ta uživatelská základna, tak to asi bude dostačovat. Takže mně to připadá, po tom, co se zoptimalizoval ten Cypher dotaz, že to má nároky velmi malé. No, pak krátce, já mám celou bloku přednášky o tomhle tomu jiný, ale tam jsou dva levely cache, abyste nemuseli číst disku. Je tam low level cache a je tam high level cache. Ta low level cache, tam si každá noda veme 9 bytů, takže když se vynásobíš 9 bytů s 1000, tak to není moc. A když každý ten vztah má 33 bytů krát vašich půl milionu, to pořád není ani giga. No, nebo možná přes něco 1,5 giga, jestli to dobře počítám. To je jedno. Je to, když je to prostě můžete to udělat na papíře nebo na tabuli, si dá spočítat, kolik je potřeba paměti, aby ta low level cache byla, aby ten graf vlastně se nemusel číst vůbec z disku nikdy. Pak je ta high level cache, to je ještě lepší, že když se to vejde tam, že pokud pak tam jsou ty dotazy ještě 10x rychlejší než ty low level, ale třeba prostě mít paměť na to, že každá nota zabere 340 bytů nebo kolik, že tam to je o hodně víc. Takže tam to se dá všechno jakoby analyticky vykalkulovat. A je to v dokumentaci Neo4j nějaký z posledních stránek, takže tam to je. Ale každopádně v našem případě opravdu to běží na prastarém superstroji a nějak to nemůže. Já bych se ještě zeptal, kolik firm tu v Čechách používá, nebo víte, o které firmy to používají v Čechách? Co myslíte? Neo4j. Tak zase, když tam, já jsem tady prezentuji jakoby konkrétní problém, který jsme ale tak určitě tak oni to znáte. No já jich teda jenom seznám, ale může to být daná nezalost. So, guys, if you have any other questions, actually, there's Dirk over there. He's from Neo Technology, from Munich. The question is, how many Czech customers do we know between us that publicly use Neo4j? Commercial customers. Hmm? Commercial you know, commercial is one, right? Yeah, we have two commercial. Two commercials. Can we? Are they publicly the no, names? No, not really. No. Okay. One is a bank, and the other one is like a software service. Right. No, takže jste slyšeli, dvě banka a nějaká další softwarová firma, to jsou dva platící zákazníci, no tam to je rozdělený hodně na tom, že prostě, že tam je ta komerční verze, za kterou se musí platit a jako není to úplně málo pro startupy, zase to zase příliš málo pro velké firmy, to je jedna tady nástory, ale oni teda dva platící a pak tady bude spousta díky tomu, že já kromě jízdomatu, tak ještě vím o jednom startupu, už nejste startup. O startupu, který teďka asi se dvěma nebo třeba vývojářem vyvíjí aplikaci na získávání, na otvírání dveří pro sales people, pro prodejce, že jim stáhne ze Salesforce a z LinkedInu a ze všech těch sítí kontakty a pak vlastně zjišťuje, jak se znají s někým, komu budou volat. Aby se s ním měli o čem bavit, že třeba chodili spolu do školy nebo tak dále. Takový ty cold calling, jakože dobrý den, já vám něco prodám, tak aby měli co říct, jako když zvedne ten telefon. To je jedna z funkcí té aplikace a ty vím, že používají Neo4j. Pak tady že Aleš Kropáč ve svém volném čase. Já myslím, že těch lidí je víc, jako důvod, je to jeden z důvodů, proč děláme tady ten večer dneska a já doufám, že třeba to bude pokračovat. Já nevím, jednou měsíčně nebo za dva měsíce, že by se ukázalo víc lidí, kteří už Neo4j používají. Já vím, že kluci ze Social Bakers hodně se zajímali na Webexpu, ale jestli ho používají, tak to nevím. Můžu mít ještě otázku? No. Jak je to ze fulltextovým vyhledáváním? Jakoby části řetězců? Pokud jste vyloženě fulltextový vyhledávání jako na indexu a všechno, tak lidi většinou používají Elasticsearch ve spojení s Neo4j. Ten Lucene je jako OK na nějaký takový základní indexování právě podle krátkých stringů. Jsou tam nějaký wildcards a tak, ale jakmile pak budeš hledat, že je wildcard na začátku i na konci, třeba v tom Lucene, to je konec.
Ale tam není problém měnit tu implementaci toho indexu za nějakou jinou. Koho? Solar. Jo, to by určitě šlo, no. Jestli má transakční, jakože se, protože tam je potřeba, aby jakoby ta transakce byla na oba ty zdrojové, zapíšu do grafu, zapíšu do indexu, aby se mi nedostali mimo synchronizaci. Nějaký two-phase commit, ale to... Solar většinou funguje tak, že on si dávkuje šáhnutý databáze a vytváří si index, než aby aplikace přímo dává data. Jo, to nevím, ale jako tam prostě je index provider API a to se dá rozšířit a vyměnit za něco jiného. Mě by zajímalo, jak ta databáze zvládá paralelizaci. Paralelizaci jako na jedné mašině nebo na více jako distribuovaná databáze? Jako na víc prostorových jádrech třeba. Já se umí rozpoznat, že dvě transakce se navzájem jako odporujou. To ne, tam jsou takhle. To, jak je to na jádrech, to zařizuje jako JVM. Takže pošlu nějaký request, uvidím, že jedno jádro mi vystřelilo na nějakém to aktivitě nebo něco, pošlu další, bude jiný, to jo. Neumí rozpoznat, že transakce si nějakým způsobem budou konkurovat, co to zamyká. Když já zapisuju toho grafu a třeba vytvářím relationship, tak zamkne obě ty nody a ten relationship. To znamená, pokud ta druhá transakce počítá. Pokud čeká na něco a je tam klasický deadlock, tak tam je jako early deadlock detection a zařve prostě sorry a jednu tu transakci to přeruší, hodit nějakou deadlock detected exception a musíš to zkusit znovu nebo prostě jako něco, co jiného myslet. Mě ještě zajímalo, jak jste řešili nějakým způsobem rozhodování, která ta vazba, nebo to jste řešili na základě nějakých těch bar, která vazba mezi těma dvěma uživatelama, je zásadnější, například, když se spolu svezli, pak se stali přátelé na Facebooku. Případně, jestli už tam neopladžejí, to řeší nějaké cyklické závislosti, nebo jestli se to řešili sami. A tohle jsme se řešili sami. A to tak, že pro každou tu vazbu jsme se napsali prostě nějakou funkci, která nám ji ohodnotí a má nějaké vstupy, které nám prostě vyhodí nějaké číslo. A je to tak, do značné míry je to prostě podle mých pocitů, tak jak jsem se říkal, že prostě když ty lidi spolu, já nevím, když třeba se svezl s tím řidičem v autě a svezl se s ním před dvěma lety, tak prostě už to nemá skoro žádnou hodnotu, protože už se nebude pamatovat. Tím, co když s ním měl před měsícem, tak by ještě to nějakou hodnotu mít měl. Takže spíš jako takhle, opravdu takovým selským rozumem jsem k tomu přiřadil nějaké hodnoty a podle těch pak Neo4j počítá tu nejkratší cestu. Takže není tam v tuhle chvíli jako nic extrémně sofistikovaného, spíš tak nějak, aby to logicky dalo smysl. Ale je to možná na mě do budoucna, že s tím budeme hrát víc, protože mě osobně se to velmi líbí a rád bych s tím pracoval na nějaké větší hloubky, ale v tuhle chvíli pro nás bylo vůbec důležité tam dokázat něco zobrazit, aby to trochu dávalo smysl. A nějaký vždycky záležitostí, že znám někoho, kdo zná zase tak mě, tak aby... Tak to asi vychází z toho, přímo z toho dotazu, tak jak je psaný, že jo, vlastně to tyhle věci tam jako nebude dál zobrazovat, to se dá udělat. To je jako klasicky ten text, alebo jak můžete, jaký greedy algoritm, který ti prohledává ten graf vlastně v takových jakoby, úrovních, takže jakoby už nikdy nebude, i kdyby tam byl cycle, tak už ví, že tu nulu navštívil a nebude ti chodit zpátky, nebo jít vracet znovu. A to je jako to je všechno zabudované ošetření. To jsou návrací, které to dostuje API, to s čím my pracujeme dál, tak je nějaký JSON. V téhle podobě se s tím dá pracovat, nevím, co všechno to umí dál. Mě vyhovovalo tady tohle, ale dál jsem to zkusnul. Standardně JSON a z toho cypheru se dá, to vrací, co si řeknete, taky v nějakém JSON, že si vyberete, že jo, ty věci, které to vrací, ale to jejich standardní javascriptský API, nebo to, sorry, to REST API, a to je všechno JSON. Javě, to jsou normálně javovské objekty, node, relationship, a na nich, jak jsem ukázal na tom jednom screenu té Javy, tak tam se přímo komunikuje s objektama, které reprezentují ty grafové koncepty. Dá se to vlastně? Dá, ale musíte buď přes REST nebo přes Cypher, ale jsou drivery, na spoustu těch jazyků jsou drivery, že se dá použít přímo z dotnetu jako
toho kódu, z toho C-sharp nebo něčeho, ale musíte, ale jako člověk musí teda mít na paměti, že pod povrchem je to cypher. Takže pokud chci něco takhle ultrarychlého, kde ten cypher nestačí, tak jako to musí nějaký JVM language, protože to prostě běží na, na JVM. Já jsem se s tímhle, jestli se plánuje nějaký teda binární protokol na komunikaci. Plánuje. Takže nám se hrozně hodilo, že by se to komunikovalo mezi procesama, nemuselo se to v našem projektu, na kterém pracujeme, že bychom nemuseli překládat ty dotazy do JSONu a zase. Plánuje se, ale jako, já po roadmapě nevím, ani kluci z Neo4j roadmapu nikdy neslibujou. Jo. A vždycky říkají, teďka jsem byl v New Yorku na konferenci, ptali se Jima Webera, což je takový jeden jejich hodně funny speaker, tak já ho teda budu koutovat, anglicky říkal, towards the end of the year, we're adding awesome sauce, and then next year, in the beginning, we're adding awesomeness, and then we're adding, and towards the end of the year, an awesome thing. Ani, as Jim Weber's quote, yeah. That's his roadmap thing. That's so, a great roadmap. Yeah. Takže oni jako neradí s tebou, že prostě až to je hotový, jak to je hotový. Ta dvojka třeba teďka, tak ta bude vydaná jakoby do konce roku, ale zase to není slib, že to se to trošku jako se zmusí. Ale je to v plánu, už jsem o tom slyšel nějaký věci. Tak mezi Neo4j a EDF, jestli tam jsou nějaké iniciativy v tomto směru, třeba pokud má Sparku do toho třeba říká? No, ty, co já mám zkušenost, tak ty EDFka, jakoby, to je hodně taková akademická věc, hodně lidi právě z univerzita plně to používají. Na tohleto reální nasazení tam je potřeba, kromě toho, že to je hezký framework, jako hezký nápad, tak tam je potřeba, aby to taky operačně jakým způsobem fungovalo, aby tam byly backupy, aby to bylo transakční a tak dále. A to už nevím, jestli většina těch RDF frameworků nebo implementací jako dokáže na to, aby to lidi mohli nasadit. Tak ano, to spíš, jestli Neo4j dokáže fungovat jako backend pro nějakou aplikaci pracující s RDF. Musel by si to napsat, tím tam nic jako out of the box, nemusel by si to asi napsat. A já nevím, ten GraphML, jako to RDF to jsou triples, jo? To je prostě akorát raz, dva, tři. Takže tam bys musel něco napsat, co ti tohle importuje, anebo naopak zase export. Ale jako, že by to komunikovalo v real time s tím to jako nic určitě jako v produktu není takový v tom, co si koupíš, zadarmo, úplně co stáhneš.